Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a v tomto videu budeme střílet z praku. Pro někoho je prak zbraň, pro někoho je prak sportovní náčiní a někdo kouká na prak jako na fyzikální záležitost. A to je to, co mě zajímá především. Nejdřív si trochu zastřílíme, zkusíme prostřelit petku, potom zkusíme prostřelit sprej a potom zkusíme prostřelit skleničku. A ještě než to uděláme, tak vám povím něco o tomto konkrétním praku, který, jak jistě tušíte, jsem si objednal z Číny a stál mě $2, tedy zhruba 50 korun i s poštovnem. Jednak se mi nechtělo vyrábět nějaký prák, protože bych musel kupovat gumy, schánět kůži a dělat tady nějaký želízko. A jednak mě zajímalo, na jaké úrovni je takovýhle prák, který se dá pořídit v Číně za 50 korun, jestli je to hračka, anebo jestli je to opravdu zbraň. Pokud bych se měl vyjádřit tady k tomu konkrétnímu výrobku, tak cena odpovídá kvalitě, nebo spíš kvalita odpovídá ceně. To, co mi přišlo, nebyl prák, to byl polotovar praku. Tento výlisek byl naprosto nezačištěný, bylo to nepříjemné do ruky, takže jsem vzal šmirgl papír a celé jsem to takhle ošmirgloval. A co je nejhorší, otřep byl i tady, jak jsou uchycené ty gumičky, tak tam byly otřepy. Takže kdyby to člověk natáhnul, tak věřím, že ty gumičky se tady proříznou a on ten prak může vyhodit. Takže jsem vzal vrtáček, ty dírky začistil, pak jsem vzal ještě dremla, takhle jsem to tam zabrousil, aby to bylo v pořádku. Takže jsem do toho praku investoval asi půl hodiny, čímž jeho cena vzrostla z 50 korun na zhruba 300 korun. Odkaz na tuto záležitost vám dám pod video, kdybyste po něm zatoužili. Tak a teďko tedy jdeme střílet. Vemu si ochranné pomůcky. To znamená brýle a rukavici. Budu střílet ze zbabilé vzdálenosti a to z toho důvodu, že tady nechci ukazovat, jak umím nebo neumím střílet z praku, ale z toho důvodu, že se chci trefit a natočit to video co nejefektivněji. Takže petláhev. Vypadá to, že tento prak si z petlahví neporadil. Tak, teď jde na řadu plechovka. Takže plechovku to taky neprostřelilo, nicméně udělalo to tady důlek. A teď si tedy dáme poslední věc a to je sklenička. A dal jsem tady takovej bílej hadr, aby mi ty střepy nelítaly po zahradě, takže to potom se sbírám. A třetí věc je sklenička. Jak vidíte, skleničku to celkem pěkně rozbilo, takže kdyby to byla vaše lebka, tak možná byste skončili špatně. Takže dávejte pozor, přestože je to hračka, tak to je hračka nebezpečná. A teďko půjdeme udělat to, co mě zajímá nejvíc, zjistit, jakou energii má tato napnutá guma. Prak jsem upnul do svěráku. Připojil jsem na něj tady váhu na měření zavazadel, takže budu měřit takhle napínací sílu. A ještě si sem naaranžuju centimetr a budu měřit, o kolik se ta guma natáhla. A z toho potom vypočítám práci potřebnou k natažení gumy, neboli energii, která se do té gumy uloží. A to sice tak, že vždycky to natáhnu třeba o 5 cm a změřím
jak se změnila ta natahovací síla, pak si z toho udělám graf a vypočítám to. Takže teďko asi uvidíte tady tak čtyři ruce, protože poprosím asistentku o pomoc. Podívat, co jsme změřili. V klidovém stavu měla ta guma 13,5 cm a nenapínali jsme ji žádnou silou, takže tady je nula. A pokud jsme ji napnuli silou nebo tíhou, žádná celá 95 kg, tak se guma prodloužila na 15 cm a tak dále. A pokud jsme na ní působili tíhou 5,7 kg, tak se ta guma natáhla na 35 cm. Teďko budeme potřebovat spočítat energii a energie se počítá jako síla, která působí na nějaké dráze. A my můžeme celkovou energii sečíst z jednotlivých energií. Takže například tady jsme působili po dráze 5 cm, síla byla na začátku nulová a potom vzrostla na těch žádná celá 95 kg. A ještě my budeme muset teda ty kilogramy přepočítat na newtony a centimetry budeme muset přepočítat na metry, protože energie se počítá v džaulech a musí být správné jednotky. Takže já jsem potom si to tady všechno přepočítal a například teda pro tady tu oblast od 20 do 25 cm ten přírůstek vzdálenosti byl 5 cm, žádná celá 0,5 metrů a síla byla od 27 do 35,5 N. Já jsem to počítal tak, že ta síla by byla jakoby průměrná, takže jsem vlastně vzal průměr a ono mi to spočítalo tenhle ten obsah tohohle toho obrazce. Dalo by se říct, že energie vlastně vyjadřuje tenhle ten obrazec pod touhletou křivkou. A jak vidíme, pokud jsme ten prak napnuli o 15 mm, tak ta energie vzrostla na žádná celá 0,7 joulů. Pokud jsme ho napnuli o dalších 5 cm, tak to vzrostlo na žádná celá 98 joulů a tak dále. A při plném napětí nebo napnutí praku o žádná celá 215 metrů, ta energie byla 7,3 joulů. Tak, změřili jsme a spočítali energii potřebnou k natažení gumy u praku. Vyšlo to něco přes 7 joulů a to jsem ten prak napínal teda dost velkou silou. A tato energie se potom při výstřelu použije jednak k urychlení té střely a potom také, bohužel, se tam urychlují i tyhle ty gumičky, které potom letějí dopředu a zase se vrátějí a část té energie se určitě spotřebuje, taky se přemění v teplo. Takže užitečná energie počítám, že bude taková třetinová, možná poloviční a ta se teda použije na to, aby ta střela letěla dopředu. Jinak, když si to porovnáme s ostatními zbraněmi, těch 7 joulů teoretických, takže praktických třeba 2-3 joule u tohoto praku, tak co se týče vzduchovek, tak v České republice jsou povoleny vzduchovky s energií do 16 joulů. A co se týče střelných zbraní typu pistole, tak tam ta energie dosahuje řádově stovky joulů, takže 100 joulů, 200, 300 až třeba do 900 joulů. Takže praky mají spíš energii menší, ale pokud by se ten prak udělal dostatečně velký, tak věřím, že by jsme nějaké desítky joulů z toho dosáhli. Jinak husiti samozřejmě konstruovali obrovské praky a katapulty a tam potom metali předměty o hmotnosti desítek kilogramů na desítky či stovky metrů, takže pak věřím, že ty energie byly obrovské.
Takže to byl prak z Číny a pokud budete mít zájem a pod tímhletím videem bude hodně lajků, tak natočím ještě jedno video, kde budu měřit skutečnou rychlost té kuličky, co vylétne z toho praku, a k tomu budu počítat energii. A pak tedy zjistíme, jakou účinnost má prak. Takže mějte se hezky a ahoj.